Moje sváteční snídaně, vejce Benedikt. To budu muset dělat častěji, aby si tu omáčku natrénoval. A co Trošku je není jsem špatně? Jako můžu stát? je moc převařená. Měla by být nadechaná, já jsem převařil asi ty žloutky. Určitě bude skvělá. Chceš dáreček, co? Jo. A myslíš, že ho nechal Ježíšek pod stromečkem, jako, když máš svátek? Snídaně je snědená, mrdy. To je jasně, to můžu Byla potvrdit. výborná. Co by tak mohlo být tady jako k svátku? Asi tohle třeba. Tady je víčko svátek. To je všechno nejlepšíčko. Děkuju. Je, to je Pepa. Je to takový Pepík, no. Pa. Nejlepší k svátku Jenda. Děkuju. To je krásný přání. No víš, taky ty čauky sne. Čauky mají nejlepší přání. A co bude to asi? Nějaký typy? A tam dvě části, tam nějaká jedna placatá a jedna taková podlouhlá. Takže ty jsi dárkový detektiv. Co to je, co? Paper time, lepidlo a štětec. To si zrovna vytáhla tu část, která ti jako moc neřekne, no? No, to se dostaneš lepidýlko, ale ta dýlko, hele, a budeš si lepit. Rámeček. Rámeček. Jsem zmatená. Jednorožec bílý. Zábava pro celou rodinu. Wow, to je takový ten hlava jednorožce. Vystupující z rámu, jako? Jo. Zábava pro celou rodinu. No, ne, ne, zábavu já se nedělím, to je zábava pro mě. Vyrobeno s láskou srdci Evropy, 30 minut skládání, úroveň obtížnosti půl hvězdičky ze tří. To je takový ten 3D jednorožec, který ti 3D vystupuje hotová. z toho rámu. Já to tady vidím, tady je vidět fotka, jak to bude No, vypadat. tak Nebo se na to ta kamera jako to zaostří. já nezazumuju asi. Ten obrázek, jak to Jo, je bude to vypadat. vidět. Je to bílý jednorožec. Jo, a ty jsi si jako zjistil, na jakou velikost jako rámu to má být, jo? Ne, to jsem přímo koupil u nich, ten rám, akorát jsem pak zjistil, že to je rám z IKEA, Aha, jak to máš že to je vystupovat? přeprodaný, no. Takže to oni prodávali jako k tomu, to je přímo jako k tomu. Takže bílý rám s bílým jednorožcem, oni měli i třeba černýho jednorožce, to mi přišlo takový jako divný, ten černý jednorožec. To si složím a nalepím si to do No. toho a bude z toho vystupovat jedna hvězda. No. To je dobrý, děkuji, to vůbec neznám. To mi vyskakovalo na Instagramu jako sponzorový příspěvek. Husťárna prostě. To je dobrý, tak to budu Mají stáhat. dobře zmáknutý teda marketing, musím říct. Svátcích. Evidentně ano. Děkuji. Lepidlo a štětec. Uznávám, že jsem byla dost jako zmatená. To viděla lepidlo a štětec. Dobré ráno, ahoj všichni, vítejte u Vlogmas číslo 24. Dneska je pátek 24. prosince, dnes je štědrý den. Já jsem měla krásný ráno, protože mám dneska svátek, takže jsem dostala snídaní, jedna mi dneska udělal vejce Benedikt, dostala jsem dárek k svátku. A teď jsem se stříhala vlog ráno, dala jsem si sprchu, umyla jsem si hlavu a jdu se podívat do adventních kalendářů. Tak ne, Jenda mě zavolá na finální ochutnávku salátu. Nedělá, neslím tady do toho salátečku. Jenda tady dělá salát. No, já jsem říkal, že když jako cizincům řeknete, co máte jako na štědrý den, salát a rybu. Taková lehká večeře. To zní docela dobře. Ale opravdu asi jenom zní. No. Dělal jsi ten, co klasicky? Podle Jo. Zdení Polreicha? Jo. Mňam, ten je strašně dobrý. Dal jsem si záležet, aby zelenina nebyla rozvařená, protože to mám rád, když to jako chroupe Jo, trošku. křupavá zeleninka Ono taky to do sebe miluju. jako nenasákne i tolik podle mě tu majonézu a všechno, takže to není tak těžký. A je tam hodně zase kořenovky. Mňam, to Celé miluju.
co on je pak petržel. Takový, miluju, když je tam hodně petržele, protože on je takový voňavej, ten salát. Je výrazný. Je výrazný. Je tam, já miluju kořenovou zeleninu. Je tam hodně cítit ta dižonská hřtice, aby to jako mělo takovou... Myslím tam, můžu ochutnat? Takovou chuť pěknou. Je tam láček pěkně. Všichni složky si vám. Tak křoupé, slyšíš? To je vaničené. Ta zelenina je tam voňavá. Dižonská hřtice. Ta dižonská hřtice je tam výborná. Jam, strašně dobrý. Tak to takhle nechám uložit, když takhle pak dojedeme? Nebo ještě byste mi se dala? Ne, já už bych ho takhle nechala. Výrazně. Ona zase se rozleží, tak jako možná, ale já bych řekla, že i takhle mu, jako nic mu nechybí. Výborný. Jo, díky. Mňam. Luxusně, no. Je dobrý, no. Už loni se... Bez škoda to kazit tím řízkem. Už loni. Máš ho jen do rok od roku lepší. Nebo je? Možná zapomenu vždycky, jak je dobrý. No, loni byl dobrý. Ale... Loni si pamatuju, že byl dobrý. No, ale to se... A tady udělal jsem ho stejně. Mňam. Mega dobrý. Tak teď jdu na ty kalendáře. Mám tady poslední políčka. 12. Co bude ve 12, když je to poslední? Měla být nějaká pecka, nějaký úplný bestseller. Jaj. To je ta jejich magnetická The Real, kterou si spousta lidí miluje. A fakt to byla jako obrovská bomba a používá ji spousta lidí, takže chápu, že jde do 24, ale zrovna mě se nějak prostě hrozně obtiskává, mě vůbec nějak nevyhovuje. A 24, tam bude vajíčko. Yes. Go outside, the snow is falling. A má to tady jako háček, takže si ty můžu ozdobit třeba triko. Nebo si to můžu dát třeba do klopy na sako. Jako všichni víme, že si to tam asi nedám, ale dobrý. Jam. Natočím se vánoční OOTD a můžeme vyrazit. Vememe to ze zhora. Náušnice ASOS. Rtěnka Gabriela Salvete. Košile ASOS. Sako. Kdo ví? Mango. Džíny ASOS. Silonky ASOS. Vánoční ponojdy. Vůbec nevím. Ty se vsadím, že jsem dostala od někoho darem. A ty si beru jako takovou malou rebelii. Vánoční rebeli. Vánoční nanosí vánoční ponožky celoročně. Stejně to nebude v botách vidět, i když my jdeme na návštěvu, takže ty to uvidí, ale venku to nebude vidět. Já jsem natočila tady ten outfit na Reels, ale udělám tam malou změnu, vemu si martenský místo bot na podpatku, protože jsou prostě pohodlnější. Ač ty boty na podpatku vypadají o fouslíp a beru si Polín kabelku a my vyrážíme na každoroční vánoční návštěvu k mamce. Zpátky doma. Já už jsem tady prostřela naší sváteční tabuli. Máme jednou do roka vždycky na sele ubrus. Akorát na Vánoce. Tady ten vánoční. A řekla bych, že tak jako celkově tak třikrát do roka jíme vůbec u stolu. Vyvalte sudy. Vyvalte sudy piva. Prosím tě, nekarbuj s tím. Pozor. Ježíš, Maria, no mé to otevři. No, komedie. No. Bože můj. To je zvuček. Tohle to je... ASMR, jak se jmenuje. ASMR. ASMR. Já bych řekla, že pro tebe je lepší ASMR otevírání plechovky od piva, ne? To je zvuk. Hladinku. Zarovnám to. Ne. Zarovnám to. Stačí. A budeme... Počkej.
Pěkně, pěkně šeptá. Nekoupili jsme žádný vyšeptat. Tady to pěkně šeptá. Tak jo, se tak. Pozná, jo, kvalita. Na záběr to máme a ty to dáme zvládne. Brčkem. Na zdraví. Jo, jo. Já jdu na ty řízky. Letos budeme obalovat stejně jako loni tady v té křupavé strouhance od značky Tajemství chuti. Doufám, že jí máme dost, kdyby ne, tak ji nakombinuji s klasickou strouhankou. To ne, to bych nekombinoval, ale... spíš bych udělal pár, když tak klasiku. Na přírodu? Ne, jako v klasické strouhance. No, dej to myslím. No, já jsem to pochopil, že jsi na Mexo. Ne, to ne, to ne, to ne, ale jakože kdyby došla, že to obalím v téhle, a kdyby došla, tak ten zbytek obalím v klasický. Jdu na to. Je to vůbec vidět? Salátek, řízečky, citron. A jdeme baštit. Něco, aperitívek, ne? Bechera? Bechera. Fuj. Z lahve. Nechci. Z lahve na korunu. Dobrou chuť. Večeře výborná, podle očekávání. A teď jdeme na ty dárky. Cupovačka. Přesto tady praská oheň v krbu, jo, kdybyste si divili, co je to za zvuk. Co to asi bude? Tady to je podrážka. A tady je měko. Tam budou asi nějaký papučky. Takový tradiční vánoční dárek. Teď jak, s jakým budou vzorem? Bude to spíš jako glory. A nebo... Uvidíš. Tyči. Třeba ani jedno, třeba byl koskovaný. A to je i v setu, jo? To je v setu, no. No, to mám ale krásný rukavičky. To asi budou rukavičky, co? Mm-hmm. No. Hned jsem dostal chudné, nebo rosené. To, konečně na ty online konference mám pořádný obutí. Já tady chodím v takových hrozných, který ani nebyl vidět. Konečně, ty. Jo. Se budu cítit jak velký šéf. Tak děkuji, Ježíšku. No, tady je pěna, tě. Ty jsou, co? Ty jsou. Díky, táto. Jste na řadě, Mudlové. Jsem na řadě, Mudlové. Prosím tě, nespal se tam, jako... Fakt to jako valí, jo. Tak si vem ten první. Tenhle, jo. Já myslím si, že jo. Vůbec zapomněl, co je jaký dárek. To je měkko už. Je to měkký? Tak to by mohlo být. A venku už je takový jako sychravo, co? Takový jako... Spíš zimavo. Znilzovská šála. Já ještě ty se směla. Fakt znilzovská šála? Já nic neříkal. Ty to byl bad tip. Ty jsi hrozný. Jakože víš, že moje koleje z Miozel. Ty jsi hrozný detektiv, ty jo. Víš, že moje koleje z Miozel. A když si vím, že začíná věc přípravy. A ještě v takovém bobalu. Harry Potter. Přístěnek pod schody z Hobí ulice Kvika. Jo, já. To je jako obálka. No ne, je to tajemství. Ne, to je jako adresovan Harry Potterovi. Ale teda do z Miozel. To je bobal jako obálka. Tu si nechám ten hubal. Yes! Krát jsem teda váhal, jestli koupit nekonečnou, anebo konečnou. A nebo konečnou. A ta konečná mi přijde taková jako horší než ta nekonečná. Počkej, a to musím ale nějak to vždycky udělat tak, abych tam měla to zmiozelský logo nějak. Tadadadada. Yes. A ten mobil i, to je skvělý. V tom budu nosit věci normálně. Bradavický logo a ta adresa. Jo, třeba do Teska na nákup a tak, no. Asi. Nejlepší. No, i kdybys mi dala jenom tohle plastový, tak z toho budu mít radost. Po naučení pro příště. Jaký dárky udělá největší radost. Děkuju. To je krásná. A je příjemná, tepka. Co víš? Žádný ksimu. Oficiální merchandise, no. Tady jeden společnej. A, tady se nám společnej trošku, ode mě. Tady se nám trošku ten motiv opakuje. Ano, já prostě tak mám tradiční balení dárku s plastovým eukalyptem. Děkuji. Já jsem děkuji znova. Já jsem loni koupila hodně plastového eukalyptu, tady, tak to teď upotřebuji. Odkládám na svý hromádku. Ano, hromádka eukalyptu.
Tady to je teda FK jinde. Úplně se to hned rozbaluje jinak, co? V těch pantoflích. Ne, to úplně nečetí. Musím říct, že už dlouho jsem se nesíl tak komfortně. Řízky naklepávají, no. No teda, to brzo teda. No asi budeš potřebovat nůžky. Takže to je společný dárek, takže v podstatě... To je společný dárek. Radost, je, radost. Je to společný dárek, ale tak jako... Je, tak to je pohodlný. To děkuju. Našku jsem tušil, co to může být. Jeden největší živoj. To je správně. To jsem kopla sadu. To je správně. Jedno větší, jedno menší. Jenom abych vás uvedla do kontextu, tak jednu z tady těch jako věcí... No, jsme potřebovali jako sůl. Jednu z tady těch věcí jsme měli a já jsem jí svou nešikovnou manipulací rozbila. Mačkej, ty rozbila, já to budu trhovat. Tak jsem se rozhodla to jako dokoupit, aby jsme to tu měli a koupit to ve dvou verzích. Tady to je malá, to je, tak jako na jeden to je myslím si, že 300 pade. No a jo. Tohle to je to původní, to, co jsme měli. Právě ono to je dvoj, on to možná není vidět, ale je to dvojitý sklo, takže v podstatě to nepálí. Jo. Jo, je to fakt jako super. Na čaj je to jako skvělý, no. Že i se to dá jako vzít sebou, vlastně jako termoska, ale my jsme to používali tak nějak jako takovou konvičku, nebo... A je to super. No a právě jsem si říkala, že koupím prostě dvě, protože jako my jsme tady měli tu jednu a furt jsme ji tak jako točili, jak jsem si říkala, že koupím dvě a tohle jsem si říkala, že by třeba bylo praktický takový to, když si děláš jenom jako jeden, no. Jeden prostě pro sebe a nebo chceš, víš co, ono je to, kolik je to, podle mě je to 350, jo. Tohle je 350 ml, takže je to takové jako jeden velký, anebo takový dva jako necelý malý šálky, no. Jako můžeš si do toho dát třeba dvě lžičky sypanýho a mít to jako... A je to super úplně. No, jako to, no. Na tom, že my docela pijeme ty bylinkový čaje sypaný a právě tady to nám tady dost jako chybělo, no. My jsme měli takový ty jenom sítka, co se vloží do těch hrnečků. To je jeden velký, no. To je 350 a tady to je podle mě půl litru. Ne, to je 450. Jo. No, takže jsem si řekla, že koupím dvě velikosti, ať máme do foroty, kdybych třeba, jednak kdybych nějakou se rozbila. To má být teplý. No, ono udrží se to tam teplý jako hodně dlouho, no. To je právě super věc. Můžete dát i nějaký ovoce, nebo třeba jako studený. Jo, dá se to použít jako na vícero, nebo já nevím, třeba se do toho dá dát jenom třeba citron, anebo je to dobrý na zázvorový čaj, že se do toho nakrájí zázvor, do toho sítka, na spoustu věcí, no. No, nevím, tady je Evča hashtag love. Co by to asi mohlo být? Evčo, ty seš hrozný korbiček, měli do dárky. A je to možná taky možná trošku společný, protože když úplně jako nebude žepy z toho, tak já třeba jo. Já doufám, že jsem dělal ten správný, protože... Hezky! Kaštánek, jo? Ty bláho. To je jako knižní verze, knižní předloha toho seriálu? Jo. Hezky. Teda teď nevím, jestli to je předloha, ale asi jo. Asi to bude předloha. Před městní Kodaně je nalezena zavražděná žena. No, policie objeví na místě činu panáčka z kaštanu, na němž otisk prstů patřící zmizelé dívce. To bude předloha, no. To je ono, no. Jako určitě to je ten příběh, ale teď jsem trošku znejistil, jestli to je předloha. Super. Ale myslím si... Škoda teda, že už to nebude takový napínák, ale ten seriál. No, ale stejně, ten seriál byl prostě totálně jako super, ta atmosféra a všechno. A to podle mě ta knížka. Bude ještě bude jako vole velvíš. To je paráda. To je skvělý. To si přištu ráda. To je právě ten největší dárek, rozbarovat tady ten uzlík. Skleničky. Ty krásno. Jako podle mě složitější pusle nejsou. Ty krásno. Tak to si slušně máknu. Moskomorové bradavicích. Samá černá, ještě samá černá. No, ale složíš. Tak to bude dobrá výzva tohle složit teda. Ty minulý Harry Potter, co jsem dostala k narozeninám, tak jsem záměrně chtěla nějaký hodně barevný, aby se mi to dobře skládalo a abych se u toho nenastekala.
Tak tohle bude hustý. Jende dostal kopačky. Na krabici zdálo pro největšího borce. Ale jsou to kopačky. Ještě jsem si je dal sám teda. To ty bys mi dal sama. To by bylo do nebe volající. Jenda si nedělal sám sobě kopačky. Prostě si koupil nový kopačky a když se blíží ty Vánoce, tak si je prostě zabalala a dal si je taky pod stromeček. Taky mám to nejračný. Po první trénink už takové vodně nebude. No to rozhodně ne. Ty opět ty nový věci, jak je nevzpět zabalené. A krásný jsou. Po něm mají, hele, poslouchejte. To je ASMR. ASMR. První verze byla dobře. Počkej, musíš pomalu. No, tak. Myslím, že je moje byla víc. My jsme dostali takových krásných dárků. Děkujeme, Ježíšku. Samý krásný dárky. Já jsem dostala tady pucle, svíčku, tady nějakou šťávu, knihu, která mi zachrání život, tady svíčky, oříšky, peníze od babičky, pak jsme dostali tady tři v jednom skleničky, spoustu pití, svíčky, tady nějaký rituál svoňavosti. My jsme museli být ale hodní. Tak co, jdem se rozloučit? Jdem. No to dlouhý, už je čas. 24 dní, ale... Ale bylo to krásné. Jsem to tak oddalovala, to loučení, vůbec se mi do toho nechtělo, ale je čas se rozloučit, lidi. Bylo to skvělý. Já vám hrozně moc děkuju, že jste se dívali. Děkuju za všechny krásné komentáře, co jste psali. Byli jste celý prosinec úplně boží. My se s váma loučíme, mějte se krásně, užijte si krásné svátky. Přejeme vám všechno nejkrásnější do roku 2022. Ať do něj vykročíte z vesela pravou nohou. Je to tam doprovází se svýma výrazama. Se líbí jako tvoje koučovský řeči, jako a ještě ty gesta. A vkročíme do toho. Přesně. Tak jo, mějte se krásně a vidíme se zase v lednu. Čauky. Nazdar.